Naše milá maminko, chceme ti něco přednést, malinko. Z celého srdce tě milujeme, tuto básničku ti věnujeme. Milujeme ti čím dál tím více, vykřičíme si tu plíce. Vzbuzuje to velkou emoci, přežijeme všechny nemoci. Naše srdce pro tebe bije, jako vlk v noci vyje. Ukázala si nám důkaz lásky, i když ti to možná zanechalo vrásky. Některé životní chvíle byly těžké, ukázalo se, že nejsou věčné. S Aneškou tu budeme stát ve dne v noci, budeme ti ku pomoci. Pevně stojíme v dešti, pro ochranu tvojí vložíme do boje pěsti. Jsi a budeš náš anděl, to je tvůj životní úděl? Tvůj život nebyl vždycky lehký. Víme, že zdraví je vetchý. Chceme Ládíka zpět, někdy je nespravedlivý svět. Choval se jako náš táta, kryl nám vždycky záda. Když jsme smutné, ty nás zvedneš, i když těžké břímě neseš. Milovaná maminka, která pro nás znamená víc, než v moři kapka. Kapka, bez které nejde život žít a prázdné srdce mít. Děkujeme ti za všechno, maminko, milujeme tě.